Jsem tam viděl. To je zas nízký. Bezdomováci. Tak. Jdi do prdele. Nebece, no. No tak jo. Čau, čau. Vítejte u Tume Show, vole. Ty bezďáku, pojď sem, vole, neser mě, pojď sem. No jen tak na úvod. Nevím, jestli s tím něco dělá, ale je to nový pořád, tak trošku imitace. Prostě Tume Show, tu, jeden, náš host, Pepa, vole, z Depa, známý bezďák. Dobrý den. Tak co, znáš mistra Romana z Rakovníka, nějaký kamarád, jo, nebo něco takovýho? No, my už jsme dlouholetí kamarádi a chodíme spolu žebrát. Jo, houbu, jo, kovu. Jo, to máme rádi, ale kečup je lepší, to je největší kamarád můj, jo. Tak s kečupem jdi do prdele. A jak jsi se tam dostal, vole, mezi takovou bandu, to jsi byl bohatý, nebo už jsi chudej od mala? No já jsem bohatý pořád, já jenom mám rád. Já mám peněz, ježiš. Bych vám koupili tady lepší boudu. No, hlavně, že na to vypadáte, no. No, tak já jen tak jako, aby si o mě lidi nemysleli, oni pak chtějí peníze, víte, no to. Vy jste takovej druhý Andrej Babiš. No, jako tak jde to, no. Taky máte nějaké akcie. No, tak nějaký to víno kupuju, od těch firm ty akcie beru taky, no, ale No, já to beru jako to, no. dočetl jsem se, že máte akcie a majetek v hodnotě 2 miliard dolarů, tak já nevím, jestli je to fake teda, podle mě jo, protože já tomu nevěřím, ale zeptám se vás. No tak samozřejmě, ale je to víc, je to mnohem víc. Víc? Bylo Takže to jste v nějakém žebříčku nejbohatších lidí světa, jo, na nějakém 7. místě, jo, nebo... No, dá se to tak říct, jako. Jo, Ale nechci říkat přesnou částku, jo, to je opravdu. dobře. A kde máte jako nějaký pozemky, nebo máte vilu, nebo... No, mám spacák na autobusu nádraží. No, spacák, no, Tam stačí. to stačí, no. Já žiju skromnej život. Když peníze jsou schovaný, tak Přesně. no. No a jak jste přišel takhle k těm penězům, to jste jako začal podnikat, nebo jak jste se k tomu dostal? No, tak měl jsem jednoho známýho ve vládě, který mi nahodil pár zakázek, no. Pak se to rozjelo, jo. No, to byly asi 2 zakázky a pak jsem odjel daleko. Do zahraničí. Tam jsem si to schoval, no. V českých bankách nikde nic nemám, to je všechno. Takže ve Švýcarsku, jo. Tam taky, no. Tam mají všichni zmrdí peníze, no. Ale jo, dej si bacha. No, tam hvíznu a tam jdu a ten ti dá. No, Tonda, čau. A nějakou rodinu máte, nebo kamarády, krom teda mistra Romana a Kečupa? Tak já mám spoustu kamarádů. No, rodinu nemám, no. A nějakou babu hledáte, nebo... To já když nebo to, tak prostitutky? když chci, tak si zaplatím, jako jo, když mám chutě, nebo to. Ale jinak to, jako já hodně cestuju, takže To nemá cenu. to nemá cenu. Ale tak si koupíte soukromý letadlo a budete jí mít sebou, pak si koupíte byt. A to ne, to já nechci utrácet asi. Jo, utrácet. No. No to teda já takový boháč a sedím tady v té boudě. No tak začínáme takhle, skončíme jako Kazma, no. No tak co tam máte? Už nějaká otázka? Už nic. Teď vám dáme 30 sekund. Pro vás můžete do celého světa kamkoliv něco chcete říct. Prostě máte 30 sekund a prostě
cokoliv řekněte pro ostatní lidi. Nějaký moto nebo něco, cokoliv. Dobrá. Takže. Dobrý, jo, jsem tam. Žijte skromně, jo. Hodně cestujte, jo. A mistr Roman je týpek, jo. To bude všechno pro dnešek. Naschle. Počkejte, ještě máme otázky. Rychlé otázky a odpovědi. Takže, rychle odpovídat, tatarka nebo kečup? Kečup. Víno nebo pivo? Víno, samozřejmě. Peníze nebo sex? No tak, peníze. Auto nebo letadlo? Auto. Rychlý nebo pomalý? No, pomalu. Jeep nebo něco malýho? Malýho. Ale rychle odpovídat. Takže, cigára, chlast. Chlast. Drogy. Ne. Kurva, já už nevím. No, pro dnešek by stačilo. Tak se mějte, u dalšího pořadu budeme mít nějakého jinýho, slavnějšího hosta. Takže se mějte a Tumen čau a zdraví. Hej, Naschle. zdravíme, mějte se a nazdar, vypadni.